Koho pak máme pod maskou? Já vím, ale schválně, jestli by uhodli diváci. Tak jsem mladý, je mi 19 let, ale to je hodně lidem, X Factor, mám modrý oči, píseň In I believe I can fly, In I believe I can touch the sky, I think about it every night and day. Krásný dobrý den, děkuju. Čím tě zlákali na háči a víš o nich opravdu všechno? Právě, že o nich nevím skoro vůbec nic, tak tím mě to zajímá ještě víc. A proto jsem se do toho pustil, je to něco úplně novýho. Když jsem šel na konkurs, tak jsem věděl slova internet, muzikál, multimediální, interaktivní. Říkám, ježišmarja, co to je, na háči, na hej, no já ne. Říkám, no tak to jdu zkusit. A postupně se dozvídám víc a víc těch indicí právě, jakoby, co se týče i té masky. Takže mě to víc a víc zajímá a těším se hrozně moc na spolupráci, protože nevím, do čeho jdu. Studuju konzervatoř, herectví, takže pomalu se jakoby zvykám, kdyby přišla nějaká role úplně nahá, jako fyzicky. Ale psychicky nahej, to jo. Já se nebojím, když to bude hezky pojatý, slušně, nebude to působit vulgárně. Bude to třeba jenom jakoby ze zadu, žádný takový vulgární věci jakoby, a musel by to být určitě šikovný režisér. A podle toho by se to všechno odvíjelo. A nahota na divadle nebo ve filmu, to je dost rozdíl? To je velký rozdíl. Podle mě nahota v divadle je mnohem horší. Protože v tom filmu to vidí teda 5 lidí, nebo vy si vyberete, kolik tam chcete třeba těch, aspoň ten minimální počet těch lidí toho štábu. Takže film je určitě v tomhle lepší, že divadlo je vlastně 3D nebo 4D nebo tam zkrátka nic neschováš. Tam se nic nestratí, no. Dokonale, ježišmarja, to snad není nikdo, to není ani tamhle pan mistr za kamerou a nikdo z nás není dokonalý. Tak můj komplex, vážení, přiznávám se. Nemám čas jíst a jsem hrozně vychrtlej, takže v létě před naháčem chci hrozně jít do posilovny a chci prostě si to užít a hrozně se předspávat v létě. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale snad 4. října na premiéře naháčů chci být prostě hrozně velký kluk. Konec.